Pane Kelo, vítejte. Vítám, vítám, mister. Máš hezkou sukni. Vyžeraš paradně, co to máš za tyčku na chrbtě? Myslíš můj spacák? Jinak, dámy a pánové, já vás Hello. Zdravím a zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně. Máme tady naprosto úžasnou a epickou mapu, kde máme hodně zvláštní skin. Absolutně jako nevím, co jsme jako za postavu. Jsme zvonček, ding dong. Jo, taky jste si říkal, že vypadáme trošku jak zvon, ale bude to hodně hustý. Máme zmáčknout tohle tlačítko, yes. Ty jo, to seš ty? Ne, to je někdo jiný. Ahoj. Náš little brother. náš malý brácha. Pojď za mnou, dobře, jdeme za ním. Jinak, pokud jste náhodou ještě nedali lajčík, budu velmi rád, když to napravíte. Tahle ta mapa by měla být fakt super a doufám, že si to s námi užijete, protože vypadá to skvěle. Meň. Dneska katna, lebo umřeš. Jo a jo. No jasně. Umřel jsem. Ty jsi tam fakt skočil? Yes. Portál, yes. Hati-pati, Kelo, tady máme návod. Ano, ty jsi s tím vystřelil, že? Yes. Levým a pravým střílíš a funguje to jak portál gana. Yes. To je cool. To je hodně nice. Teďka já, Kelo. Jo, hele, sem dáš dolů a sem dáš nahoru. Počkej ještě, proč to nejde? Jo, už mi to jde. Oh yes. A dostáváme feather falling, keď padáme cez portál. Ano, ano. Tak tady jsme byli, tudy jsme vypadli. A hati pati. Týpek je hrozně roztovilej. Jasně. Jo, chápu. Teďka musím znovu propadnout, ať jsem vedle. A tady dopředu, yes. No, a co je tady? Posuň, ale vidíš ho? Ten, jak se tomu říká pillar? Pilier. No, ale jasně, Kelo, děkuju. Tak u nás to je pilier, nevím, čo máš za problém. No, slope vlastně. Pojď, to je pilař. Takto? No, musíš prázdnou rukou. Jo. Kelo, pojď mi to. Oh yes. Kelo. Dotlačíš ho tam? Koukám se na tebe. Ano. A teďka je otázka. Zvládneš vyřešit tu hádanku a ze strany ano. Tyjo, ty jsi tak dobrý. Beru zpět. Ano, ten tutoriál nám jde velmi dobře. Zatím. Yes. Tak, to nám otevřelo tady bránu, že jo? A teďka, jo, to, co jsme dělali předtím, takže jeden dolů, druhý nahoru, Kelo, pojď. Hop. Hustý. My víme na něm skákat. Lol, to je jak trampolína. Ale ty jsi ho teďka, ty jsi ho rozbil. Počkej, já to udělám. Kelo. Musíš takhle, hop, vidíš, jednoduchý. Aha, ono to má cooldown 5 vteřin se to psalo v chatu. Jde ti to dobře s tou sukní. Tak myslím si, že kdyby si ji neměl, tak by si v tom nebyl. Preto máme default damage. Teda máme slow fall, lebo nám to, ta sukně nás povaluje. Jo, ale takhle to nefunguje, koukej. Já mám nějakou magickou kocku, koukej. Já když se skákal dolů, tak mi to roztáhlo ruce. Jo, vidíš. Jo, taková frajeřinka. A co máš za kostku? Nevím, nějakou magickou kocku. Nemůžem mu dropnout, bohužel. Ach. No teraz je moja. Hello, brother. Asi máš vložit do toho středu, bych řekl. Jo, automaticky si to zobralo. Ty jo, jsem tak chytrej, kámo. Tak hrozně chytrý. Yes. No a tady máme jednotlivý levely, kde jsou i různý checkpointy. Předpokládám, že tenhle je první. A jakmile je splníme všechny, tak tady, v těch velkých dveřích, bude ultimátní boss battle. A to je věc, na kterou se jako fakt těším, protože... Vyzerá to hrozně dobré. To bylo i vlastně na náhleďáku téhle mapy. Nechci vám to vyspoilovat, ale bude to skvělý. Yes. Tak jdeme. Tak.
No, určitě budeme muset, jo, vlastně rukou takhle. Hej, mě to nejde, Kelo. To jsi slabý kus nějaký. No, vidíš to. A tady je potom most, který je potřeba asi nějakým způsobem dostavět. Potom ten druhý portál vidíš někde? Dle mého, když to tam, jak to, že to najednou jde? Počkat. Slabý kus prostě. My ho potom možná budeme muset dotlačit jo, i tam vedle, ne, ale nejdřív jsem... Napisáno, že se dá použít znova. Dle mého tady bude pak druhá část na ten portál. Jo, je to tak, kámo. Bum. Jdeme tam. Nice. Jdeme tam. Teďka už ho vlastně můžeš možná i dotlačit sem. Jo, jo, jo. Protože vlastně dobré. Ti to zavře tyhle dveře. Ale vzhledem k tomu, že tady máme ten portál, tak se sem můžeme dostat, že ano? Zavřelo se to? Jo, zavřelo. Ano. A... Je tady, super. Vaša donáška pivě. Ne, tohle já teďka. Ok. Tak. Yes, postavil nám to most, takže se můžeme vrátit zpátky. A hrozně se mi líbí ty baťušky, co máme na zádech, to je fakt hezký. Yes. Je to roztomilý. No, moment. Se musíme dát červený. Jo, jo, správně. Ono, i kdyby si to pokazil, tak by to nevadilo, že jo? Je, no jo, ale zase musíme zpátky pro sloup, který je vlastně na tom původním místě. Ne, pozor, to je úplně v pohodě, úplně v pohodě. Tam je červený, tak jsem dole strelil modrý. Jo, vlastně můžeš i takhle. No jasně, nemusíme chodit vůbec tady přes ten start. Přeskočím to? Nepřeskočím, ale můžu to tady projít. Tak, super. Yes, kámo. Jsme hrozný profíci v téhle hře, jako. Riadny machary. Hustý. A máme další most. Kelo? Ty jsi spadnul do vojdu, že? A na to resetlo celý level! Díky, Kelo. Nemá začeku, jde na vůdce. Tak, je to tam. Super. A teďka, Kelo, prosím tě, nic nedělej. Počkej skočím na mě. Dole. Počkej na mě, já ti někdy udělám ten druhý portál, ať se přes ten červený můžeš dostat sem. Okay. Co se tady píše? Jo, takhle. Když chci odstranit portály, tak mám držet shift. Hello. Vítej tady. Tady dolů bych určitě neskákal zatím, protože tam nemáme portál. Jo, aha, takhle. Jasně, chápu. Já to udělám. Kelo. Prepač, jsem rychlý. Tak. Ují! Ne, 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 zůstaň na místě. Ují! Jo, otoč se, ať seš dobře a rovnou dopředu. Ují! Jo, počkej na mě. Yes. Checkpoint! Kelo, to musíš vzát. Oh no! Ne, ne! A zkušal jsem checkpoint. Jo, funguje. Stačí, když ho vzal někdo z nás, ale předtím jsem reálně umřel před checkpointem. Hello. Chápu. Yes. Hello. Jsem tady. Super. A teďka do jaký strany? Doprava nebo doleva? A nebo rovně, tam je taky něco? Jo, tam je taky něco. Ale na to budeme potřebovat tu kostku, že jo? Protože v těch dveřích je ta černá díra. Hele, a tady je ten týpek, přes který ho můžeš skákat, ta trampolína. Yes. Pojďme to zkusit dát nejdřív sem doprava. Okay. Protože tady je portál i nějaký, nebo místo na ten portál. Tak, co to udělalo? Nic? Zvědlo nám to pozor, pír. Tady nahoře, nahoře je další, vidíš ho? Počkat, jaký portál máme tady? Modrej, to znamená, že pravím, když kliknu sem. Já to přeparkuruju, jo? Ok. Tak, sleduj, kámo. Wop. Sledem. Wop, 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 wop. Koukajte ho, šuhaje, jak mu to jde. A teďka ti tam pošlu další. Yippie! Asi můžeš teoreticky doleva a hnedka nad tebou po pravý straně je další ten pilíř. No, ale tam se dostanu jak? Jo, musel bych přes ten jump, můžu se tam dostat? Rozmýšlám, či tu je někde nějaký... Jo, já vím. Počkej, jaký je červený, takže pravím. Yes, já to udělám, já to udělám, já jsem profík na parkour, věř mi, Kelo. Jo! Nice.
Posílám to dolů. A teďka stačí rovně, ať máme most. Ovšem, mně chybí tahle kostka. Mamí, mamí Kelo, byla tady nahoře, po těch schodech stačilo vyjít a tím až se možná paní dostaneme do dalšího checkpointu, už ho tady vidím před námi. Žlutě se to tam krásně píše, tak to hlavně nevyfejlit teď. Počkat, hop, tak nic, tak můžeš ty. Teďka počkat ještě tak 3, 2, 1, tak super, je tam, hop. A jsme u dalšího checkpointu. Ty kráso, super, to je hustý tohle. A je hodně dobré výzera tam a paluby sami. Sem si můžeme dát jeden portál, tady je potom taky něco, Kelo, pojď se podívat. Klučová dírka, najdíte kluč, abyste opravili schody. Jo, vím jak, sem portál a tady do středu, modrej, tak a sleduj. Uj. Kam, ne, skáčeš opráceně. Tak, dle mého, sem když skočíme, tak určitě neumřem, ale je tam ta kostka. To je ten klíč, kámo. Já si myslím, že umrme na tom obsidiáne, že ten obsidián jakože ťa zabije. Ne, musíš myslím takhle, musíš takhle, vidíš. Mal jsem pravdu! Jsem si říkal, že když tam po těch liánách pomaličku půjdem, že to zvládnem, ale úplně to tak nebylo. Bohužel. Moment. Hello! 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 Mně se líbí, jak máchám těma rukama, když létám. Yep. To je hrozně cool. Je to rozkošné. Ale dle mého tohle to není ta cesta. Pojďme se podívat na druhou stranu tady. Co tady je? Mám kocku. Hele, tady ještě něco. To keyholes? Jo, hele, tady je voda a tady jsou lekníny a po nich můžeš dle mého parkurovat. Že dojdeš někam. Tam klíčik. Fakt? Ale my nevíme, jak jsi ho získal. Magicky. Natáhnul jsem ruku svého gumenu úplně dalek. Kde ty jsi zmizol? Já myslel, že... tak můžu skočit do vody. Já to celý obskákal do kolečka po těch lekdínech. Já myslím, že to bude parkour na něco. No hele, vloží tam, ale pojď mi ukázat, jak jsi to vyřešil, protože to zajímá určitě i lidi, co se koukají. Dobré, modrý alebo červený jsem dal. Dáme modrý. Uj, ale do strany. Jo, když máš slow fall... Ne, na ten obsidian! No! Oh. Hello? Hore je obrázok, že keď padneš na obsidian, tak umreš, takže nesmie sa dotýkať obsidianu. Aha, takže jak som lezel po tých liánach, tak stačilo jenom skočiť sem takhle dopředu. Yep. A nebo to vyřešiť s tímhle. Hocikam inám ako na obsidian proste. Tak to bylo docela jednoduchý, no. Mm-hmm. To znamená, že i když udělám tohle, tak neumřu. Yes. Jaj. Jsem to předtím málem vyřešil. Modrý jsem. Červený tam. Mm-hmm. Auj. Byla by sranda, keby dovolil obsidian pod nami, jo? Mm-hmm. Tohle bylo až moc jednoduchý zatím. Jo, a tohle je taky moc jednoduchý. Yes. Mám to, jsem tady a opět tady máme pilíře, dokonce 2 kilo. Můžeš jít pro ten druhej. Mm-hmm. Yes, yes, speedrun. To nám určitě otevře tyhle dveře. Ty jo, super. A tady musíme vymyslet... Aha, ono tě to boostne takhle do vzduchu. Tak to je pak jednoduchý. Sem vyskočíš a máš další kostku. Nice. Jo, ale jsem modrej a červený. Ano, super. Vup, vup. Tak, teďka tudy můžeme sejít a jdeme tam dát tu druhou kostku. Myslíš, že tady budou nějaký dveře, nebo že to jenom udělá checkpoint? Schody. Tyjo, co to je za zvuky? Někdo klopal. Wow. A pozrej, keď se postavíš na obsidian... Tak umřeš! A pozrej, keď se postavíš na obsidian... Ano, chápu to, Kelo. Keď se postavíš na obsidian... Dobre, už to je správne, sorry. Nicméně... A viděl jsem to, že keď se postavíš na obsidian... Nicméně, dámy a pánové, my se s vámi už tímto pro dnešní video rozloučíme. Doufáme, že se vám líbilo. Pokud byste chtěli pokračování z této mapy, tak určitě budeme rádi za lajčík. Pokud jste ho náhodou nedali, stejně tak se můžete přihlásit k odběru a my se s vámi loučíme. Mějte se krásně. Ahoj. Hello. Bacha na obsidian.